před zápasem věděli, že pokud chceme ve Spartu uspět, tak je musíme donutit bránit, protože oni mají tak výborný hráče dopředu, že musí běhat bez balónu, což se nám vůbec nepodařilo, takže zaslouženě jsme prohráli a dá se říct, že pro nás liga začíná teďka, můžeme být rádi, že za těch 5 kol máme 5 bodů, což je asi takový reálný obraz toho, na čem jsme, a teďka musíme začít po tom těžkém losu začít sbírat body, aby jsme byli tak nějak na lepším umístění v tabulce. Plzeň jste mezi těmi dvěma těžkými zápasy v evropské lize dokázali, nebo prostě na evropské lize dokázali skočit Spartu, ne? Jako čím to, že jste nedokázali využít toho, jak říká pan trenér, že mají hlavně něco jiného taky? Je pravda, že nám to pomohlo asi, že hráli takhle mezi, s náma mezi tím dvojzápasem, ale tak doma se hraje samozřejmě líp, tady na Spartě máme mladý mužstvo, tak asi to na nás trošku dolehlo, to dolehne asi na každýho. Chtěli jsme hrát kombinačně, co nám je vlastní, ale dá se říct, že jsme se k té hře vůbec nedostali, to znamená, že Spartě jsme to usnadnili tím, že ona vlastně celý zápas kontrolovala hru a my jsme tam měli jenom nějaký slabý breaky a to je na to málo.